Psi a lidé mají mezi sebou skutečně neuvěřitelné pouto. Ohromující schopnosti, vzájemný vztah a naprostá věrnost dělají ze psů naše nejlepší přátele. V tomto seriálu vědecky prozkoumáme tajemství, která tato úchvatná stvoření skrývají. Od psů záchranářů až po psy požárnické, včetně vašich domácích mazlíčků. Proč jsou vlastně psi tak výjimeční? Sluch. V této epizodě budeme zkoumat neobyčejný sluch psů. Psí sluch je vysoko nadřazený lidskému. Všichni jsme viděli, jak psi nastraží uši při zvuku, který my ani nezachytíme. Dokonalý sluch psů může lidem pomáhat neuvěřitelným způsobem. Seznámíme se s Bingo, která má schopnost zachránit život desetiletého koula, když přestane dýchat. Zmodral a já zapomněla, jak se jmenuje ošetřovatelka a volala jsem halo, halo. Pochopíme, jak funguje psí sluch, až poznáme Shilan a Tregra. Psi mají neuvěřitelnou schopnost učit se různé úkoly. A setkáme se s Amosem, který dává své hluché majitelce důvod žít. Je to jeho láska, jeho radost. Naplňuje tím část mé duše, která by jinak byla velmi prázdná. Toto jsou neobyčejní psi. Manitoba, Kanada. Prérie se táhnou tak daleko, kam až dohlédnete. Před 5 lety se to tady stalo domovem chytrého Jack Russell Terriera jménem Bingo, který změnil život malého chlapce. Daniela Forbesová je ředitelkou organizace Národní asistenční psy, kanadské charitativní organizace cvičící psy, kteří pomáhají lidem se zvláštními potřebami. Dnes vyrazila na 2000 kilometrů dlouhou cestu ze svého domova v Torontu, aby navštívila Bingo. Byl to původně její vlastní pes, kterého neviděla 5 let. Ano, myslím, že bude velmi ráda, že mě uvidí. Je to typický Jack Russell a podle toho vítá. A má čilý jazyček. Když si nedáte pozor, tak vám olízne nos. Ano, je velmi roztomilá a myslím, že si na mě vzpomene. Vítání Bingo je přesně takové, jak očekávala. V roce 2004 Daniele zavolala Mandy Hajnová a život Bingo se brzy změnil. Mandy zoufale potřebovala pomoc a doufala, že Daniela dokáže vycvičit psa, který by zachránil život jejímu synovi. Před 10 lety Mandy Hajnová porodila o 3 měsíce předčasně chlapce dvojčata Koula a Erika. Jak to bývá běžné u předčasně narozených dětí, oba chlapci měli apnoe, dočasnou neschopnost dýchat. Vzpomínám si, že když jsem ho poprvé kojila, najednou zmodral. Přestal dýchat. A já jsem tak zmatkovala, že jsem zapomněla na jméno ošetřovatelky a ječela jsem. Halo, halo! Na rozdíl od jiných předčasně narozených dětí, Cole s apnoe nevyrostl. Jeho život ohrožující stav způsobuje, že se začne dusit a přestane dýchat. A to prakticky bez varování. V noci jsem spala v průměru 4 hodiny. Typických 24 hodin s Koulem vypadalo tak, že někdo seděl vedle něj, pokud spal, a sledoval, jestli dýchá. Pokud si hrál, byl tam někdo, kdo ho hlídal. A když začal chodit, ten člověk musel chodit všude s ním, kdyby náhodou přestal dýchat. Odborníci jí řekli, že pro Koulův stav neexistuje léčba, a naprosto vyčerpaná Mandy se o pomoc obrátila k Daniele. Zeptala se mě, jestli by se dal vycvičit pes, který by ji upozornil, když má chlapec jeden ze svých záchvatů. A moje odpověď zněla, že pokud se dá ten zvuk izolovat, mohli bychom vytvořit pásku nebo CDčko, podle kterých by se dal pes vycvičit. Ano, pes by se dal k takovému účelu určitě vycvičit. Pro takovou unikátní situaci musela Daniela rozhodnout, jaký typ psa se bude na tento výcvik nejlépe hodit. Bingo býval dřív asistenční pes pro hluché. Vycvičili jsme ji jako demonstračního psa pro náš program pro neslyšící a měla ten správný temperament a tu správnou energii.
Bingo odletěla do Winnipegu s Danielou, aby se zkusilo, zda mezi chlapcem a Bingo bude nějaký vztah. Měla šanci se seznámit s Koulem, běhat s dětmi a zvyknout si na dům. A skutečně to byla dokonalá vazba od prvního dne. Takže pak bylo celkem jednoduché to všechno rozjet a začít výcvik psa přesně ušitý na míru Koulově situaci. Výzvou pro Danielu teď bylo vycvičit Bingo pro její život zachraňující práci. Hlavně v noci docházelo k problémům. Dýchací zařízení, na které byl připojen, špatně fungovalo, spouštělo falešný poplach, protože on se hodně pohyboval a masku si stahoval. Zvolený pes musel být schopný reagovat na zvuk koulových záchvatů a varovat jeho rodiče. Ale jak může pes poskytnout pocit bezpečí tam, kde selhaly dětské monitory a pomoc školených sester? Sluch psa je nadřazený našemu, i když spí, protože psí ucho zachytí zvuky, které jsou pro lidské ucho neslyšitelné. Takže si mohou zvyknout na určité zvuky a na ty zvuky reagovat, i když my si vůbec neuvědomíme, že něco zaznělo. Chtěla jsem, aby štěkala, jen když bude mít Cole problémy. Museli jsme ji tedy naučit štěkat na povel. Začali jsme tak, že jsme používali signály ruky. Zahýbala jsem prstem a ona začala štěkat. Pak dostala pamlsek. Používáme hodně pozitivních odměn. Pak jsem přinesla pásku, na které byl nahrán Koulův záchvat. A pak už jenom stačilo spojit signál ruky se zvukem Koulovy zástavy, kterou jsme měli nahranou na CD disku. Po týdnech intenzivního výcviku se Bingo naučila štěkat, kdykoliv měl Koul záchvat. Když jsme ji cvičili, bylo hrozně důležité to dělat jako hru. Hodně času jsme strávili s tím, že byla opravdu šťastná a vzrušená a pobíhala a přitom probíhal výcvik. Takže pro ní je to velmi pozitivní a hravá zkušenost. Není to pro ní stresující jako pro zbytek rodiny. Otázka, na kterou všichni potřebovali odpověď, byla, zda Bingo dokáže převzít roli a upozornit Koulovi rodiče, až bude mít skutečný záchvat uprostřed noci. Byli jsme s Mandy oba doma, spali jsme. A chlapci si hráli a dělali si svoje věci. Tak měl Koul záchvat a Bingo byla s ním a začala štěkat. To mě vzbudilo a má důvěra okamžitě stoupla na 100%. Neměl jsem vůbec žádnou pochybnost. Bylo to neuvěřitelné, výcvik fungoval. Rodina strávila roky ve snaze najít na Koulův stav lék, ale teď mohli žít relativně normální život. Vždycky jste tak trochu na hraně. Napadne vás, jestli je to poslední noc s vaším synem, jestli to nezaspíte, jestli vám něco neunikne. Jestli se dostane ze své apnoe, to prostě nevíme. Ale jakmile to s Bingo zafungovalo, skončilo to. To mi stačilo, abych začal znovu žít normální život. Proč tedy Jack Russell Terrier tento úkol tak dobře zvládl? Jack Russell Terrieri byli původně využíváni na venkově. Je to plemeno s vysokým nábojem energie, které si vyžaduje intenzivní cvičení a stimulaci. Původně to byl pracovní pes a je to tvrdé a vytrvalé plemeno. Když dostane Jack Russell Terrier nějaký úkol, zaměří se na něj s maximálním nasazením, tak jako to udělala Bingo v případě Koula. Nicméně v tomto případě je Daniela přesvědčená, že to, jak si spolu padli do oka, zavinila osobnost Bingo. Když jsem hledala pro tuto rodinu psa, nešlo o to, že ona je Jack Russell. Byl to prostě fakt, že to byl ten správný pes ve správnou dobu a pro správnou rodinu. A v tom hrála velkou roli její osobnost. Je součástí rodiny, je jako jedno z našich dětí. Když je nemocný a je u mě v posteli a je mu špatně, ví, že jsem tam, ale nedívá se na mě, dívá se na ní. Takže z původního psa pomocníka se z ní stane jakýsi pes léčitel. On ví, že je tam máma, ale pokud je tam i Bingo, tak je mu mnohem lépe. Vidět psa, který skutečně zachránil život a znamenal pro dítě hranici mezi životem a smrtí, na to neexistují slova. Nedokážu ani popsat, jak skvělý je to pocit.
druhé části zjistíme, jakým způsobem funguje sluch psa, až se setkáme s Shilan a Tregrem ve výcvikovém centru v Kalifornii. A setkáme se s Amosem, který dává své hluché majitelce odvahu žít. Tato štěňata labradorů čeká velká budoucnost – měnit lidské životy. Jejich domovem je organizace Psí společníci za nezávislost v Santa Rose v Kalifornii. Až budou větší, budou tato štěňata cvičena a stanou se speciálními asistenčními psy, ale teď jsou to prostě jenom štěňátka. Emily Williamsová je dobrovolník zdejší společnosti. Více než 21 let si štěňata jako jsou tato brala domů, aby tu o ně pečovala a socializovala je a připravovala je tak na jejich práci v pozdějších letech. Tito psi se budou muset umět chovat správně ve vlaku, v letadle, při cestě autem, v průmyslovém prostředí, v knihovnách, v kostele, v bance, v restauraci. Chceme psa, který člověku pomáhá, ale nepřekáží mu při jeho každodenních aktivitách. Aby to zvládli, musí být úplně v pohodě v každé situaci, do které se dostanou. Společnost Psí společníci je největší organizací na světě, která se zabývá asistenčními psy. A to všechno založil jeden milovník psů, Charles Schulz, tvůrce komplikovaného a pomilování hodného Snoopyho. Cílem Schulze a jeho ženy Jean bylo poskytnout zadarmo cvičné psy těm, kdo to nejvíce potřebují. Organizace pečlivě vybírá a chová labradory a zlaté retrievery a tato dvě plemena kříží. Mimo to, že snadno spolupracují s lidmi, je tu další nenápadná výhoda volby těchto plemen. Fungují i jako sociální můstek pro lidi s tělesným postižením. Nikdo nemůže odolat pomazlení s přátelským labradorem. V 15 měsících se štěně vrátí od dobrovolníka, který funguje jako náhradní matka, jako je třeba Emily. Pak začíná intenzivní 6-měsíční výcvikový kurz s profesionálním instruktorem. Keith Reid je instruktor a s těmito psy prochází náročným 2-stupňovým kurzem. V určité fázi toho procesu začneme směrovat výcvik psů k jedné ze 4 kategorií, kterou nabízíme svým klientům. Jednou z těchto kategorií je sluch. Tito psy jsou umístěni u lidí hluchých a u lidí se zbytky sluchu. Psi jsou používaní pro sluchově postižené hlavně kvůli své vynikající schopnosti rozlišování zvuků. Dokážou zachytit zvuky od 67 Hz. To je třeba vzdálené hřmění, tak jako my. Ale jejich slyšení vysokých frekvencí je mnohem lepší než naše. Sahá až ke 45 tisícům Hz, to je 10x výš než zpívající soprán. Psi dokážou zachytit zvuky ze vzdálenosti 200 metrů, jaké člověk zaslechne jen do vzdálenosti 20 metrů a dokážou určit přesné místo, odkud zvuk pochází asi na 4x větší vzdálenost než my. Jak tedy psí schopnost slyšet určité frekvence pomáhá při asistenci lidem s narušeným sluchem? Psi určují směr zvuku naprosto jinak než člověk. Vezměte si lidi, máme 2 uši, na každé straně hlavy 1. Pokud se chceme podívat do směru, odkud zvuk přichází, musíme pohnout hlavou. Pes je úplně odlišný. Dokáže uši natáčet, naklánět, pohybovat jimi do pozice, ze které dokáže zvuk lokalizovat. A dokáže lokalizovat zvuk rychlostí 0,006 vteřiny. A dokáže naprosto přesně určit, odkud vychází. A to je velmi odlišné od lidského ucha. Přidejte k tomu seznam povelů, který majiteli umožní komunikovat se psem a náhle se pro hluchého člověka otevírá úplně nový svět. Shilan je cvičena, aby se stala asistenčním psem pro hluché. Musí se naučit více než 40 základních povelů. To je asi jako když se člověk během roku učí abecedu. Jdi najít Marian. Psi mají úžasnou kapacitu učit se různé úkoly. A jako u dětí, i u psů je to nejranější vzdělání nejefektivnější.
Všechny ty lekce se pro ně stávají rutinou. Stávají se součástí jejich života. Shelan začíná chápat základní povely poslušnosti v první fázi výcviku. Mnoho z našich hluchých klientů se nevyjadřuje slovy. Takže jim předáváme psa, který rozpoznává určité signály rukou. A jak se to postupně zlepšuje? Můžu přestat používat slovní povely. Shelan? Ano. Shelan postupuje výcvikem a nakonec bude seznámena se svým lidským protějškem, jako je třeba Marianne. 73letá Marianne Morganová ztratila 90% sluchu po virové infekci, která ji postihla před 9 lety. Šok náhlé ztráty sluchu znamenal, že se Marianne uzavřela před světem. Její pes Pecco, absolvent výcvikové organizace, změnil její život. Spousta toho, co pro mě dělá, je spojena s tím, že mě upozorňuje na různé zvuky v mém okolí. Ale také je to jen to, že je se mnou. Naše vzájemné spojení a já mu tolik dlužím. Sedneš si, prosím? Děkuju. Poskytuje mi svobodu, kterou bych předtím neměla. Marianne spolupracovala s Keithem a s Peckou a získala zpátky sebevědomí, které ztratila spolu se svým sluchem. A nebude trvat dlouho, až Shelan také někomu pomůže v životě, tak jako to Peckou udělal pro Marianne. Jakmile se Shelan naučí základních 40 povelů, postoupí do další fáze výcviku. Seznamte se s Traegerem, dvouletým labradorem, který právě vstupuje do této druhé fáze. Už umí všechny základní povely. Teď bude cvičen, aby lidi upozorňoval na klíčové zvuky tím, že použije fyzický kontakt, například šťouchání do nohy nebo do ruky. Ano. Ať už je to zvuk zvonku u dveří, telefonu, budíku, požárního poplachu nebo dokonce toho, že někdo vysloví jméno. Hodný kluk, to je ono. Během krátkých dvou let se štěňata učí všemu, aby mohla měnit životy lidí po celých Spojených státech. Lidé, kteří k nám přicházejí, jsou připraveni udělat krok ke své nezávislosti. Jejich těla možná nefungují tak, jak by chtěli, ale jejich duch se osvobodí. Po ukončení natáčení začal Traeger pracovat jako asistenční pes pro hluché a jeho majitelce Nancy Jonesové se otevřel nový život. I když tradičně za asistenční psy považujeme hlavně labradory, existuje řada jiných psů, kteří mohou být skvělými asistenty pro hluché. Marika Rebišeková je zcela hluchá už od dětství. Žije tady v Southend-on-Sea v Anglii se svým asistenčním psem Amosem, křížencem čínského naháče, který je i skvělý kvůli alergiím, kterými Marika trpí. To, že Amos nemá chlupy, znamená, že nehrozí alergie. Ale Marika tak může také nezávisle žít. Matka mi dávala spoustu informací, ale to už skončilo. Jsem sama. A tyhle informace mi poskytuje Amos. Znamenal obrovskou změnu v mém životě. S loajální pomocí Amose je Marika aktivní členkou komunity, učí jazyky na večerní střední škole. A Amos jí pomáhá. Upozorňuje Mariku na zvuky tím, že používá doteky. Většinou pokládá své tlapky na její nohy. Protože psi pohybují ušima, mohou určit zdroj zvuku s naprostou přesností. Jejich svalstvo dokáže otáčet, sklánět a zdvihat nebo snižovat ucho. To znamená, že přesně vědí, z kterého směru může přijít nebezpečí. Svaly kolem psího ucha jsou velmi, velmi důležité, ale tím to nekončí. Hlouběji uvnitř v uchu, ve střední části jeho struktury, mají malý a velmi důležitý sval. Tento sval je složen z vláken, která mají jenom psovité šelmy. Jsme přesvědčeni, že tento sval je jedním z důvodů, proč slyší frekvence vyšší než lidské ucho a je u tohoto druhu naprosto výjimečný.
slyším jeho prostřednictvím. Ale hlavně je to jeho láska a jeho společnost. Takže jsem v posledních několika letech vybojovala velmi těžkou bitvu. Chce, abych byla šťastná. A dodává mému životu jiskru. Je to jeho láska a radost. Je to moje všechno. Můj život by byl bez něj prázdný. Amos je můj můstek mezi světem hluchých a slyšících. Tito psi pro hluché jsou jedním z nesčetného množství psů na celém světě, kteří pracují tak, aby se naše životy zlepšily. V příští epizodě se podíváme na neobyčejnou věrnost psů. Setkáte se s Misty, která navzdory všem předpokladům se svou 15-letou Amy vítězí v těžké britské konkurenci soutěží ovčáckých psů. Někteří zacházejí se svými psy, jako kdyby to byla pracovní pomůcka. Musí tu práci udělat. Ale já se svým psem zacházím jako se svým přítelem. Kanadská organizace Mira využívá psy, aby měnili životy autistických dětí. Požádám Tarténa, aby si lehl, a Mark Antoine si také lehne. Položí si hlavu na jeho břicho a poslouchá, jak mu tluče srdce, toho takřka okamžitě uklidní. A Buddy, který zavedl policisty k požáru domu svého majitele v odlehlé části Aljašky. Kdyby nebylo mého psa, tak bychom přišli téměř o všechno. A oheň by asi poškodil i okolní domek.